Volavka velká. Tuhle krásku jsme vyfotili v mangrovových lesech na Seychelském ostrově, na hlavním Seychelském ostrově Mahé. My jsme ji do téhle výstavy zapojili především proto, že tahle volavka má stejný osud jako my. Vyrazila ze střední Evropy, aby doputovala až do Rahaje v Indickém oceánu, jak se označují Seychelské ostrovy. Tam letí a loví, aby se potom zase vrátila zpátky do Čech. Takže tady ta malá, která je ve skutečnosti velmi velká, volavka velká, oblétává celý svět a má vlastně nacestováno víc než mnoho reálných cestovatelů, kteří se označují jako cestovatelé v České republice a možná i v Evropě.